Vy jste řidič? Ano. Jenom sám jste cestoval, jo? Nikdo není zraněný, jste v pořádku? Ne, v pořádku. Já jsem vylezl sám, bok, airbag, byl jsem připoutaný, tak jsem se odepl, vylezl jsem spolujezdcem, že jsem vypl klíčky, hrálo rádio, či jsem vypl rádio. Jedná se o dopravní nehodu, vozidla v potoce je na střeše, není tam viditelný žádný únik provozních kapalin a je to bez zranění, příjem. Důvodem výjezdu adamovských hasičů byla 15. ledna dopravní nehoda, kdy osobní auto skončilo ve Křtinském potoce. Ve čtvrtek 15. ledna jsme dostali avízo o dopravní nehodě v Josefovském údolí, takže jednotka standardně vyjela k této nehodě v počtu 1+2. Po příjezdu na místo se zjistilo, že opravdu se jedná o dopravní nehodu, poněkud nestandardní, protože vozidlo, které havarovalo, tak bylo otočené na střechu a leželo ve Křtinském potoce. Tato dopravní nehoda původně se jevila jako bez zranění, řidič komunikoval, řidič byl venku mimo vozidlo, takže jednotka akorát udělala protipožární opatření, zabezpečila místo nehody. Nicméně posléze si začal řidič stěžovat na neúplně dobrý zdravotní stav, možná byl v šoku, proto byla na místo povolána zdravotnická záchranná služba. Na místě standardně u dopravní nehody, která je tady v aglomeraci Adamova, zasahují hasičské jednotky z Adamova a profesionální stanice z Blanska. A samozřejmě pokud ta dopravní nehoda nebo jiná situace vyžaduje speciální techniku, tak tu si povoláme. No a to byl tento případ, protože vozidlo, jak jsem říkal, bylo mimo silnici v potoce na střeše, tak nejjednodušší varianta je povolací hasičský jeřáb z centrální stanice Lidická. Tento jeřáb přijede na místo a pomůže nám to vozidlo vyprostit. Takže u této dopravní nehody standardně zasahovala jednotka z Blanska, z Adamova, zdravotnická záchranná služba a policie České republiky a navíc jsme si povolali teda hasičský jeřáb z centrální stanice Lidická. Doprava byla řízena kyvadlově. V době vyprošťování osobního automobilu jeřábem byla vozovka asi na 20 minut zcela uzavřena. My se snažíme u těchto dopravních nehod, pokud to jenom jde, tak nechat plynulost dopravy. To znamená, že řídíme dopravu, řídíme ji kyvadlově zpravidla tak, aby hlavně nebyla ohrožena bezpečnost zasahujících hasičů, po případě záchranářů nebo policistů. V tomto případě ta doprava byla zachována, protože vozidlo bylo mimo trať, jak říkám, to znamená mimo vozovku a de facto blokovaly silnici akorát záchranářská vozidla. Nicméně poté, co přijel jeřáb a začalo se s vyprošťováním vozidla, musela být komunikace zhruba na 15 až 20 minut uzavřena zcela. Bylo hlášeno, že se jedná o dopravní nehodu s únikem provozních náplní. Součástí průzkumu každé dopravní nehody je vždy prověřit, jestli nedochází k úniku provozních náplní. Je to ze dvou hlavních důvodů. Ten první je, aby nám nedošlo k požáru vozidla, protože samozřejmě pohonné hmoty jsou vysoce hořlavá látka, a také, aby jsme nepoškodili životní prostředí. Konkrétně specifika tady u Adamova je ta, že ve Křtinském potoce, nebo respektive z Křtinského potoka, Adamov upravuje vodu na pitnou a pokud dojde k nějaké takovéto nehodě, tak musí okamžitě být informována společnost Adavak a ta potom se přizpůsobí těmto podmínkám, to znamená, že zastaví úpravu vody na pitnou. V našem případě, to znamená konkrétně toho 15. ledna, došlo k drobnému úniku provozních náplní, nicméně nebylo to do Křtinského potoka, bylo to těsně před Křtinským potokem, ale každopádně Adavak byl informován. Příčina dopravní nehody byla samozřejmě prošetřována policií České republiky, ale podle prvních náznaků nebo příznaků toho, jak ta dopravní nehoda vypadala a jaký byl pravděpodobně mechanismus dopravní nehody, se jednalo o nehodu, kdy nebyla rychlost vozidla přizpůsobena povaze vozovky. Což je varováním pro všechny řidiče, kteří se vydají do této lokality. Pro Josefovské údolí je typické, že ačkoliv je na jiných místech již vozovka suchá či rozmrzlá, zde se kluská vozovka drží vždy o něco déle a v zimních měsících se zde spěchat určitě nevyplatí. Vozidlo předáme Policii České republiky a my se vracíme do základny.